Hej čau lidi, vítám vás do dalšího videa. Dneska se podíváme na Barthovou budoucnost a jestli nad ním někteří nezlomí hůl. Tak jo, jdeme rovnou na epizodu. Georgi, tak ty už jsi tady taky. No jo, ale neumřel jsem zbytečně. Zatímco tu sedíme, tak mé tělo je pitváno nadějným mladým biologem. Sledujme touhu po poznání tohoto desetiletého učence jménem Bart Simpson. Bad, kuch, bad, řízi a chcíp. No, vášeň mu tedy upřít nelze. Jo, velmi působivé. Souděle obsahu trávícího traktu této žáby jsem dospěl k poznání, že ráda požívala mouchy. Souděle střevních dredů této žáby jsem dospěl k poznání, že se jedná o jamajskýho rastažaviána. Mé zelené tělo. Smutné, ale jeho zmínka o rastafariánství je na druhé straně projevem nediskriminace. Pošli mi dýmku, budeme hulit slaba slaba na Babylon. Kvakvakváble. Neboj, Georgi, ten skotský školník jistě dopřeje tvým ostatkům důstojný pohřeb. Název epizody odkazuje na film Otcova závěť. Šup s tebou do hajzlu, ty zelená smradlavá mrcho. Na tomhle taky najdeš něco pozitivního? Taky? Tak honem. No, kvá, kvá. Samé čtyřky a pětky. Tohle vysvědčení nemůžu dát ani na lednici v garáži. Mami, ale za to já nemůžu. To spolehost? Kdo? Však víš, spolehost? To on přece za všechno vždycky může. Ty myslíš společnost? Jo, to je on. A zlato, pochop, že když se nebudeš ve škole víc snažit, tak bys mohl skončit jako... Ochutnávač uhlí. Neúspěšný člověk. Jo, tak. Neboj, mami. Dokud dokážu stát na křižovatce a točit cedulí sleva, tak se nemám čeho bát. Tohle přecházení mu nepomůže. Sežeň mu pilule, dvě růžový a modrou a bude v cajku. Všechno, co jsme na něj zkoušeli, selhalo. Co když bude ní pomoci? Není mu pomoci, zní mnohem líp, než bude to stát Mailand. Jestli pak někdo řeší výchovu dětí na internetu? Podívej se na tohle. Jsou na lyžovačce, takže jsou šťastný. Expertka, co propaguje novou knihu. Jestli pak by byla ochotná udělat u nás placenou přednášku. Dnes večer zúspěšněte svoje dítě. Dostat dítě na zavedenou cestu k úspěchu není nijak snadné. Jednou jsem vezla svou dceru z turnaje sokolníků na hodinu loutny a ona se mě zeptala, nítunete, což je mandarínsky, jak to děláš? Učíme se spolu mandarínsky. A odpověď? Zukahé! Pozitivní zpevňování. V nedávné studii bylo této myši odepřeno jídlo vždy, když nenalezla cestu bludištěm. Myš nakonec zemřela na ztrátu sebevědomí. Měla jsem noční můru, kde se tohle stalo Bartovi, ale neřekla jsem ti o ní. Miluju, když něco neřekneš. Tahle myš dostávala najíst, ať prošla bludištěm nebo ne. A letos na podzim nastupuje do laboratoře na Harvardu. Nízké sebevědomí může zmařit vašemu dítěti šance na úspěch. Řešení? Chvála. Taková, na kterou si mohou sáhnout. Různé diplomy, medaile a ano, dokonce poháry. Poháry? Tak to je tak lehká odpověď. Když bude mít Ralf na poličce, že je vítěz, tak vítěz bude. A Vočko zakřičí tu třetí věc, aby měl pocit, že sem patří. Ano, poháry. To Bart potřebuje. Jen tak ho zachráníme. Dát Bartovi cenu? Za co? Že si utírá nudle do záclony? Za to se dneska dávají poháry? Chce se mi z toho brečet. Bartova budoucnost je ohrožena. A navíc mi vadí, že Springfield ignoruje nejnovější trendy v rodičovství. Třeba stání na hanbě nebo pleny. Já jako dítě nikdy pohár nedostal a dneska je mi... Fajn.
Je to můj syn a klidně dostane pohár třeba za nic. Slyšíš mě? Třeba za nic. Dobré jitro, jak pak se má můj malý vítěz? Jak se mi to šoupla do postele a neprobudila mě? To proto, že jsi šampion ve spaní. To je šílený. Nikdy nad tím klukem nezlomí hůl. Poháry mohou zvýšit sebevědomí, pokud je opravdu vyhraješ, tak jako já. Ale jaký má smysl rozdávat poháry, které si nikdo nezasloužil? A medaile? Jen to z důvěřivých rodičů tahá peníze. Peníze z důvěřivých rodičů. Peníze z důvěřivých rodičů. Peníze. Peníze. Přistupte blíže. Každé dítě vítězí. Čím víc utratíte, tím víc ho milujete. Tvrdil jsi, že poháry je třeba si zasloužit? Tohle změnilo můj názor. Prachy. Pamatujte lidi, jenom pohár koupený ode mě řekne vaší ratolesti, že ty hrdobec jsi náš, ve všem na co šáhneš vynikáš. Ty hrdobec jsi náš, ve všem na co šáhneš vynikáš. Ty hrdobec jsi náš, ve všem na co šáhneš vynikáš. Ty hrdobec jsi náš, ve všem na co šáhneš. Eroze vnímání úspěchu. Líza Simpsonová. Ty hrdobec jsi náš, ve všem na co šáhneš vynikáš. Ty hrdobec. Ty hloupí milující rodiče si koupí pohár za jakýkoliv hloupej nesmysl. Za nepočůrání se, za chvíli ticha i za dívání na televizi vedle v pokoji. I tak si myslím, že poháry posilují sebevědomí. Zdaleka ne tolik jako počítání bankovek. Koukej na to. Hele, baví to dokonce i Bárta. Ale za to by měl dostat pohár. Ne. V naší branži cen útěchy se říká. Nesmíš brát sebevědomí z vlastních zásob sebevědomí. To je mi jedno. Dostane tohle. Co? Proč se to rozbilo? Součástky jsou nejvyšší kvality. Pochází z Číny. Z Indie. Hele, že ty jsi to slepil starou žvejkačkou. Taky to lepí. Beru si pauzu. Vidíš, udělování pohárů mu vůbec nepomohlo. Zahrnula si ho chválou a je línej jako vždycky. Mohl by tě slyšet. Hele, jestli je Bart ve špiclování takovej lempel jako ve všem ostatním, tak se nemáme vůbec čeho bát. Klidně spolu můžeme mluvit nahlas. Ale co jeho sebevědomí? No a? Náš synáček je břídil. Jako břídil se narodil a je jedno, jak moc se bude snažit. Což se nikdy nebude, je břídil a tím taky zůstane. A slyšela jsi někdy, jak vzdychá, když je smutnej? To je k smíchu. Tak, Bart. Střelec Endiarun bere koně de Prexe. Koukám, že budu mít večer na záchodě panický průjem. Koukej na toho uplakánka. Ej, Bedik, je to tvůj vnuk? Pojď mě navštívit, jsem tak osamělý. Co tě trápí, vnoučku? Můj táta říká, že jsem budič k ničemu. To jenom opakuje, co kdysi slyšel ode mě. A já býval hroznej táta, stejně jako ten můj. Tvůj táta v tebe taky nevěřil? Nebyla to jeho chyba, jen se moc soustředil na svou kariéru. Profesionálního tyrana dětí. Otcové se sjížděli ze široka daleka, aby studovali tátovu techniku, ale bez ohledu na to, kolik škrticích chvatů si nechal patentovat, pro svýho tátu byl nula. I kdyby něco z toho byla náhodou pravda, tak budu stejně navždycky břídil. Mluvíš jako břídil, seš super kluk a já ti to dokážu. Tohle je skutečný klenot. Je to největší poklad naší rodiny. Cibulačky Bonmont Chrono Master Elite. Do Simpsonovy zdědictví patří, co byly ukradeny z mrtvoly v Gettysburgu v roce 1982. Tyjo. Počkat, není to jen další lesklý krám, který mi má nalhat, že jsem výjimečnej? Ty jsi výjimečnej, jako moje prostata. Mrňavej neřád, co hraje podle vlastních pravidel. Nemusíš nikoho poslouchat. Ani dnes, ani zítra. Něco cítím.
Je to jako mravenčení zevnitř. Tomu se říká pícha. Každý tiknutí ti připomene, že máš dědu, co v tebe věří. Stejně jako já věřím, že tenhle domov důchodců ovládají roboti. Já nejsem robot, mám jen svítěcí podrážky. Matematická olympiáda. 1+3 rovná se Ralf. Proč je moje cena nejmenší? Všechny jsem vás porazila. Lízo, chceš říct, že zde trpíme předsudkem výjimečnosti? Vysmívá se mi, že jsem prohrál. Proč musíš pořád dělat problémy, ty mrňavá harpie? Jak můžu zůstat ticha, když všichni naši rodiče podlehli poslednímu módnímu trendu? Rodiče, to jsou líní svačináři, jenom čekaj, co se jim poradí. Stačí, aby se tu objevil expert, co jim něco nakuká. Expert, co jim něco nakuká. Expert, expert, expert. Seženu dalšího experta na rodičovství. Dnes večer poháry hořkosti, oslabení amerického dítěte. Vy jste očividně komunita se závislostí na ocenění. Rodiče, varuji vás, příliš mnoho chvály tvoří mileniály, generaci slabých, drzých narcistů, kteří odcházejí z vysokých, aby se stali DJi. Jo, a to se ještě vyplatí jenom těm nejlepším. Spíše než zasypávat děti poháry, byste je měli vést k úspěchu pomocí hesla dost, dělej, opakuj, sekej dobrotu a ticho. On má slovo vyrobený z jiných slov. Heh, ten stoproví, o čem mluví. O, modlitba vyslyšena, chvál Višnu a... Pamatujte, dost znamená též děti oželí stupidní trofeje. Další slovo, zas to dokázal. Jak je možné, že spojka A je někdy součástí akronymu a někdy není? Sklapni, mele. Tvoje děti žijou v Nebrasce s mámou. Žádné ceny! Žádné ceny! Ajaj. Podvodníku! Řekněte mu dost! Čau, mre? Jak jde kšeft s pohárama? Nikdo je nechce. Všichni mi řekli dost. Taková blbá zkratka, na který nejde nic vyrejžovat. Navíc dává celkem smysl. Nesnáším jí. Oh, tohle znám. To jsou hodinky mýho táty. Des je vzal. A, děda říkal, že si je zasloužím. Aspoň někdo z naší rodiny je na mě pyšnej. Nechceš je, doufám, že ne? Tě, jasně, že ne. Ty hodinky pro mě nic neznamenaj. Fakt ne? Tak proč jsi na ně vyrobil vitrinku? Vyrobil jsem jí proto, aby mi připomínala, co nechci. A co ten román, co jsi sám vydal? Jeho hlavní hrdina John Homer je mi podobný jenom trochu. Zdá se, že Homer tu knížku taky sám napsal. Otcovy hodinky je taky název epizody. Kdybych nevěděl, že to tak není, tak bych řekl, že si dědovejma hodinkama přímo posedlej. Díky za analýzu, doktore Freude. Teď mi ještě řekněte, že celý tenhle podnik z poháry a vlastně všechny moje pokusy rychle zbohatnout se zrodili ze zoufalý potřeby být pochválený otcem, který neuměl mít rád. Zřejmě kvůli traumatickému vztahu s jeho otcem a tím, co byl předtím a tak dále. A na neštěstí, doktore Freude, nemůžete být daleko od pravdy, doktore. No když říkáš, tak já vyrazím ven zjistit, jaký to je žít, když mi v kapse tiká skutečná láska a povzbuzení. Cibule blbý, ani nemají řetízek. Barte, kde mají řetízek? Barte, vypadáš jako trouba. Ne! Věčnej břídil, jsi náš. Všechno, na co sáhneš, poděláš. Tak jo, Milhouse, pustím kámen a ty se dívej, jak padá. Kam dopadne, tam by měly být ty hodinky. Au. Viděl jsi, kam padnul? Mně do oka. Ty cibule byly jediný, co mě povznášelo. Nesmím o ně přijít. Pustím další kámen o kousek víc doleva. Mí druhý oko. Au! Úplně po každý si mě trefil! Máme
Bobby, co to děláš? Ten expert ve škole říkal, že dětem poháry neprospívají. A tak říkám dost. Ne, ne, já si je zasloužila. I ten za fotbal? Byla jsem na většině tréninku. Jo, ale co když se objeví další expert na rodičovství s úplně novou teorií sebevědomí? Další expert? Kdo to je? A co říká? Mamka je jednička. Oh. Hmm. Tak fajn, cibule jsou fuč. Ale snad to půjde nějak přežít, hlavně když na to nikdo nepřijde. Zlato, volá ti dědeček. Dědo? Spělá zpráva, hochu. Časopis Vzpomínej vydává celý příští číslo o rodinných odkazech. Chtějí nás na titulní stranu tebe, mě a rodiny cibulačky. Je to super příběh. Dědeček předává vnukovi rodinné dědictví. Jeho dárek vrátil dítěti sebevědomí. Dědo, já ti musím něco říct. Vydrž chvilku. Zrovna mi dodělávají povinnou předreportážní prohlídku srdce. Doktor říká, že pokud neutrpím žádné významné zklamání, můžu odejít. Tak co jsi mi to chtěl říct? Přil by zkazili fotbal. Přesně tak. Kdo si chce chránit hlavu, ať si nechá narůst vlasy. No nic, uvidíme se zítra v 10 ráno. Určitě přijde včas, máš přece ty hodinky. Hloupí experti na rodičovství, proč nenapíšou knihu s názvem Nekupujte ty knihy, to by si koupil každý. I kdybych poslouchal, co říkáš, nemá to žádný význam. Nic nemá význam. Moje podnikání zkrachovalo a to, po čem jsem nejvíc toužil, má Bart. Hodinky. Hodinky? Ty, co dává táta úspěšnému potomkovi. To bych je měla dostat já. To ve hře nikdy nebylo. Jediný, co zbývá, je odvést tohle chudině. Můžu vám naúčtovat $10, když je hodíte do mý popelnice. Co kdybych vám dal pohár nejlepší zastavárna? Nebyl by zasloužený. Ty hodinky! Hej, handlíři nemitá, kde jsi je vzal? Přines to nějaký kluk. Prej kvůli tomu, že mu kamarád hází kameny do očí. S tím klukem se život nemazlí. Za 20 babek jsou vaše. To je urážka. Je to starožitnost, co nakopává sebevědomí, která byla v mý rodině po generace. 22? Tak dobře, a užijte si je. Jo, jsou moje. Kdo říkal, že se to nestane? Leckdo o tom vůbec nevěděl, ale teď mám konečně hodinky po tátovi. O, Barte, podívej, co má tvůj tatínek. Děda byl jediný, kdo ve mě věřil. Až zjistí, že jsem ty hodinky ztratil, zlomí nade mnou hůl i on. Buď silnej, Homre. Ne, že teďka vyměkneš. Máš jedinečnou příležitost ho pořádně utřít. No tak noho, kopej k čertu. Synku, našel jsem něco, co patří tobě. Dědovi hodinky! Ne, nemůžu si je vzít. Nevysloužil jsem si je, nezasloužím si je. Měl jsi pravdu. Jsem jen břídil. Hochu, a kdo tě tak blbě vychoval? Ty. Byl jsi to ty. A všichni naši předkové. Zasekli se o tuk na dlani. Musíme pod ně něco strčit a pustit tam vzduch. Tak fajn. Úsměv, ty hlídači hodinek. To od tebe bylo moc hezké. Který expert na rodičovství tě to poradil? Víš, Puso, někdy ti prostě musí poradit tvůj čuch. Tak já takhle se pozdělali, jsem se vám to moc líbila, za mě docela fajn s těma hodinkama, z začátku jsem neviděl, že to vlastně bude o nich, ale to se aspoň rozběhlo
té druhé půlce epizody. Děkám za všechno a v dalšího dílu. Čus.